Tak jo, vítejte u dnešního nového videa a dnešní video bych chtěl ukázat výstavu, co udělala Bugatti a vypadalo to velice zajímavě. Tak jo, jdeme na to. Potkaná synci Veyrona nebo Chirana je vzácná věc. A když se v loni v Praze na legendách sešli Veyrony hned dva, aby skryli záda Chironu, stalo to rozhodně za to. Při vší úctě to však nebylo vůbec nic v porovnání s tím, co udělalo samostatné Bugatti, když před svým sídlem v Molsheimmu shromáždilo 6 nejvýznamnějších modelů současnosti. Zámeček Estagen v Molsheimmu je místem, kde bydlí samostatný etor Bugatti se svou rodinou. Dnes v něm sídlí vedoucí automobilky a přijímají se zde ty nejvzácnější návštěvy. Tady se předávají auta vybraným klientům. Tady se plánuje budoucnost jedné z nejvýznamnějších automobilek světa. Nedávno se v tomto sídle uskutečnilo setkání, na které těch pár fotografií a řada pracovníků ostrahy, kteří byli od zámečku vypuštění, nikdy nezapomene. Vedle sebe se totiž ukázalo hned 6 vozů značky Bugatti v celkové hodnotě 33 150 000 euro, tedy zhruba 915 milionů korun. Aby bylo jasno, jedno jediné auto tvoří téměř třetinu téhle částky, La Venture Noire. Nejdražší nové auto na světě, které je moderní inspirací předoválceného modelu 57 SC Atlantic. Je to evoluce modelu Chiron, používá i stejný 4x přeplňovaný šestivalec s výkonem 1500 koní a 16 Nm. Jeho design je maximum novodobu Bugatti s dotykem historiku modelu Atlantic. Existuje jen jedno na světě, je jediném exempláři a svého majitele si našlo ještě předtím, než ho Bugatti oficiálně představilo světu. Druhým nejdražším vozem toho mimořádného setkání byl model Cabriolet, který se vyrábí jen 10. Ten má pro změnu odkazovat na Bugatti EB110 SS a motor se zvyšným výkonem na 1600 koní na stovku při zrychlí za méně než 2,4 vteřiny. Maximální rychlost je omezená na 380 km za hodinu. Třetí se do party 15-kolový model Divo, což je sportovnější a lehčí upravený běžného Chironu. Výroba je omezená na 40 kusů a cenovka je 5 milionů eur. V době aktuálního pádu české koruny 138 milionů korun. Se zdá být v těchto společnostech vlastně docela přijatelná. No a modely Chiron Sport, Chiron Plus Sport a Chiron Super Sport 300 Plus dělají vlastně křoví, i když posledně je jmenovaný si zaslouží váží pozornost, už jen proto, že to ještě je pořád nejrychlejší sériové auto na světě. Navždy to také bude první vůz, který překoná hranici 490 km za hodinu. Vyrobí se jich jen 30 a první auta se dostanou ke svým zákazníkům v první polovině příštího roku. Tak jo, to je dnešního videa vše, jestli ti video líbilo, mě odběrali, jak budu moc rád, omlouvám se, že některé slova jsou také trošku špatně řečená, dneska už mluvím asi 6. video, já vím, je to můj problém, na něho by se to stával, ale aj tak dej trajka odběr a zatím zdar.